Pokoj a dobro. Král pokoje. Ježíš je král pokoje. Taky říká, pokoj svůj vám dávám. Ne takový, jaký dává svět. Já vám dávám takový, který svět nezná, nemá, nemůže vám ho dát, ale ani vám ho nemůže vzít. A to je důležitý. Pán Ježíš nám nabízí svůj pokoj, je to zvláštní pokoj, který vám nikdo nemůže vzít. Je to pokoj, který pramení z naděje, že víte, že poslední slovo má Bůh, že víte, že směřujete do Boží náruče, že víte, že jednou se ho už nebudeme na nic ptát. Takže naděje jako zdroj pokoje. Vím, že to dobře dopadne. Vlastně křesťan je optimista, člověk, který ví, že Ježíš už vlastně zvítězil nad zlem a jenom jde o to se ho držet. Jít jeho cestou. Potom další zdroj toho pokoje je láska. Vědomí, že jsem milován. On nás miluje, teď on pro svou lásku k nám i za nás život dal. On prostě všechno dělá pro nás. To vědomí, že je to někdo, kdo je nade vším, je nejmocnější, je všudy přítomný, je mi blízký, je mocný a miluje. Tak já nevím, ale když si uvědomím, že jsem někým milován, že je ke mně směřována láskyplná pozornost a ještě od někoho takového, tak mě to upokojuje. Tak je mi v tom dobře. Tak v tom tak jako rád spočinu a v tom spočinutí je ten pokoj. Takže kontemplace, rozjímání o Boží lásce, to je otevření se Boží lásce. Pana Maria Medjugorje říká, děti, musíte poznat Boží lásku, musíte prožít, že jste milováni. Kdo pozná velikost Boží lásky, ten už potom, jako bych řekl, je polapen tou láskou tak, že už ty jiné věci tolik neřeší, protože ví, že tohle je to důležité. Poznal poklad. Zažil podstatu. Takže další zdroj našeho pokoje by mělo být rozjímání o Boží lásce k nám, o Boží milosrdné lásce k nám, protože zdroj neklidu, tedy opak pokoje, nejistoty, úzkosti a pochybnosti a tak, je vědomí viny, křehkosti, vlastního selhání, toho, že nejsem dokonalý. A žalobník našich bratří, který to využívá a hojně nás tak obžalovává, zpochybňuje a chce nás vehnat do nějaké úzkosti, napětí, neklidu, to jsou jeho zbraně, tak vlastně na to je milosrdná láska Boží, kdy Pán Ježíš říká, pojďte ke mně, složte u mě svoje hříchy, já jsem na dřevo kříže vynesl vaše hříchy, všechny, i ty, co ještě uděláte. Takže pokoj svůj vám dávám, pokoj v tom, že já vám odpouštím. Odpouštějí se ti hříchy, jdi a už nehřeš. A když znova řešíš, přijď znova, když budeš litovat, když se ti nebude líbit ten hřích, když budeš prostě prosit o to, abych ti pomohl, tak ta tvoje křehkost, slabost, že znovu padáš, že jsi slabej, to není problém. Problém by byl, kdybys nechtěl přijmout Boží milosrdenství, kdybys nedůvěřoval v mou milosrdnou lásku, kdybys prostě si zamiloval ten hřích a chtěl v něm být, no tak já ti pak nemůžu pomoct, protože respektuju tvou svobodu. Ale pokud tě trápí tvůj hřích, pokud tě to sužuje, skličuje, jsi z toho nešťastný, tak pojď ke mně, neboj. Já ti odpouštím. Bůh rychle odpouští, všechno odpouští, rád odpouští. Má vztažený ruce k nám jako ten milosrdný otec v tom marnotratným synovi. Vůbec neřeší ty hříchy, řeší nás, že nás má rád. Takže vidíte zdroje pokoje. Naděje, spása, tedy věčnost, je, že jsme milováni a že je vůči nám Boží milosrdenství otevřeno. To jsou velké věci. Jenom si to uvědomit, přijmout to, být v tom, nebo žít v tom, nebo nějak to vědomí nestrácet, tak najednou ten život se jakoby nezmění. Ale to vaše prožívání se velice zásadně změní. Najednou máte pokoj. A z pokoje vyvěrá radost. Takže žít v pokoji, přijmout Kristu v pokoji, být blízko tomu, který je král pokoje.
Všimněte si, pánu Ježíši byla velice blízko jeho maminka, že jo, pana Maria, taky je královna pokoje. Dokonce v Medjugorje se zjevuje a říká, že jsem královna pokoje, královna míru. Jo? A taky říká mír, pořád říká mír, pokoj vám. Pán Ježíš, když vstal z mrtvých, tak si všimněte, jak co nejčastěji říkal, když se někde vždycky objevil. No tak vždycky říkal, nebojte se a pokoj vám. Nebojte se a pokoj vám. Tak to je další zdroj, pokoje, nebo ano, pramen pokoje, je, že on je přítomný, že je blízký. Kristus vzkříšený, vždycky prošel zavřenýma dveřma, najednou se objevil a oni vždycky byli štajf, jo? A pak zase odešel. Ale on je pořád u nás. On říká, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Já jsem s vámi. Je nám blízko. Blízký Ježíš. Důvěrně přítomný. Je mi blíž než jakýkoliv jiný člověk. Neexistuje člověk, který by mi mohl být blíž než Ježíš. On je mi blíž než já sám sobě. On je v středu mýho já. On tam skutečně přebývá. Říká, přijdeme a učiníme si u něho příbytek. Nebo jinde říká, zůstaňte ve mně a já zůstanu ve vás. To zůstávat v Ježíši. Být s ním, být v něm. To je další zdroj pokoje, nosit Ježíše v srdci. Být s ním spojen. Žít, jakoby už nežiji já, ale žije ve mně Kristus, říká apoštol Pavel. Další zdroj pokoje. Já si tak jako jen tak přemýšlím, co je vlastně to všechno, co způsobuje, že si užívám pokoj. Že i když mám starosti, i když taky se potkávám se svou ubohostí, i když spousta věcí mě nervózně rozdrážďuje, já nevím co všechno, tak pořád si říkám, dobře, ale taky mám pokoj. A co to je? To jsou ty věci, takže já tady před váma takhle se obnažuju a přemýšlím, co všechno vlastně dělá to, že jsem rád, že je mi dobře, že prožívám pokoj. Tak bytí s Ježíšem, jeho blízkost, jeho milosrdenství, jeho láska ke mně, naděje. Ono by se ještě našlo, že jo? A to stačí. Zkuste si sami ještě každý tak jako vyklidnit, najít trošku pokoje a přemýšlet, odkud přichází. Co je zdrojem toho pokoje? Co vám přináší pokoj? Zkuste si sami ještě najít nějaké další věci, které vám ten pokoj jakoby dávají. Mně teďka už nic nenapadá. Tak vám přeju pokoj. Pokoj vám.